Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milí vodnáři, já vás srdečně zdravím, beru si tady intuitivně vajíčko právě pro vás a jdeme na to. No. Tak se zatím dívejte, než já se tady trošku otřu ruce. Co v tom vidíte? A já už se jdu teď ladit s váma. Já si to trošičku srovnám jenom a... Je tady zárodek nějaké lásky. Zárodek. A tak jako pečlivě skrývaný. Jako kdyby se někdo za tu lásku styděl a nechtěl ji ještě ukázat, jo? Že tam má stud za tu lásku. A vy můžete mít k té postavě nebo k té osobě takovej zvláštní jako nevyhraněný pocit. I když mi chodí, že spíš tu osobu vnímáte negativně, než že byste ji vnímali jako někoho, kdo se může ucházet o vaši osobu. Vidím tady takového skrčence, takový skrčenec s hlavou nějakého plaza
A víceméně ten skrčenec se tady pořád jako opakuje. Jako kdyby se jeden skrčenec vršil na druhého skrčence. Vypadá to všechno tak dost neuspořádaně. Ale vidím tady výletníka s holí. Ten výletník nestojí teď jako, že by stál normálně, vidím ho, že je jako skosený doleva. Tady má nos, tady má tu hůl. A má nějakou čepičku na hlavě. Ale z té hole se mu něco jako odlupuje, jako kdyby to nebyla hůl, ale byla to nějaká tráva s takovým tím chmířím na konci, co se chvěje ve vzduchu. Asi si to přetočím, když ho tu vidím. Jo. No a to je všechno, co tady vidím, takže to jsem přetáčet ani nemusel, takže se vrátím. Víc tady vykrystalizovala ta láska. Je tady to srdce. A zajímavé je, že za tím srdcem jsou takové trhliny, pukliny. Možná proto se ten člověk stydí, protože ta láska není dokonalá. Jo, on tam má nějaké zranění z minulosti a vlastně má strach, že se mu to stane znovu. Vidím tady hlavu, která má velký nos. Téměř to vypadá jak nějaká hlava supa, ale řekněme, že to je velmi stará osoba, která dohlíží na toho člověka, který se zamiloval. Dává mu obrovskou ochranu. Pak je tady někdo, kdo se snaží stáhnout dolů. Něco se snaží stáhnout dolů, ale odkud a co? Je to jako kdyby tahal za nějaký šňůry. Možná zbaluje padák. Mohlo by být. Nebo ho možná drží a do toho padáku se opírá vítr a nedaří se to jako zbalit. A nebo naopak by to mohl být ještě balon, který se nafukuje a tenhle ten člověk ho jako přidržuje. Vidím tady dromedára. Dromedára, který zvedá hlavu a z jeho úst se valí písek jako písečná bouře. On je zdrojem písečné bouře a na tom dromedárovi sedí osoba v rouchu v takovém povzneseném stavu, téměř jako radostné, protože ví, že se jí nemůže nic stát. A cestují přes nějakou poušť přirozeně. A za tou pouští vidím zde vzdáleně nějaké kopce. A hodí mi, že to je jako noční výjev. Je to noc? Svítí tady měsíc? Tak, a teď tady vidím trůn. Takový vyvýšený trůn. Na něm sedí nějaký vládce, není jasné jeho pohlaví, a drží v ruce, skoro to vypadá jak Arak. Arak od Dothraku, ale není to Arak, je to takový jako spíš mi to připomíná nějakou tureckou šavli, ale je taky nějak tak jako prohnutá. Ta osoba má dlouhé vlasy a má nějaký čepec. Sedí na tom trůně a vyhlíží na cosi, co je velmi obrovské, ale to obrovské, co tu je, ho poslouchá.
jako naslouchám. To obrovské něco povídá a ten na trůně tomu naslouchá. A nad tím vládcem vzlétá z popela Fénix. Je tu nějaký, je to symbol nějakého znovuzrození. A dává velkou ochranu tomu vládci. A možná, že právě to velké naslouchá tomu vládci a vládce naslouchá tomu velkému, že tady je vzájemný jako respekt a úcta. Už předtím mi chodilo, že tady je i nějaké téma jako zoologické zahrady. Nevím, jestli tady mezi vámi náhodou není někdo, kdo šéfuje v zoologické zahradě, ale je docela dost možné, že pokud se ucházíte o práci se zvířaty nebo nějakým způsobem s nimi pracujete, tak tady zřejmě dojde k nějakému průlomu. Pak tady vidím obrovský strom, až takový jako posvátný strom a celé to je jako v mlze, ale spíš takové té mračné, jakože mraky. Téměř mám dojem, že vhlížím do nějakého pohádkového výjevu. Jo, že ještě by se to dalo popsat jako muž sedí pod stromem a k němu přichází obrovské zvíře a to zvíře tam je spokojené, ten muž se toho zvířete nebojí. Jako kdyby se vám mohlo stát v průběhu toho léta, že někde v přírodě k vám přijde nějaké obrovské zvíře a vlastně k ničemu jako nedojde, nějaké agresi nebo ne, že to tady je jako v pořádku. Já tady hodně vnímám medvěda teda, jako jo, obrovskýho. Tak, co ještě? Vidím tady most, nebo viadukt. Ale a spíš to bude most, protože tady vidím řeku. Nevím proč, připomíná mi to nějaký výjev jako ze zahraničí. Ta řeka je jako krásných barev. Tady sice vidíme žluto-oranžové vajíčko, ale já v ní vidím úplně takovou tu tyrkysovou, jako nějakou horskou vodu. Vidím tady i nějaká jezera. Nebo tůně. Celkově mi přijde zase v té věžbě, že někdo tady vyráží do hor. No, jako na nějaký výlet nebo na nějakou dovolenou. Že tady jde hodně o přírodu. A zase je to jako takový obrázek a úplně mi chodí, že ten obrázek je stabilizovaný. Já si tohle budu dlouho pamatovat, to, co v tom létě prožiju. Takže v každém případě, vodnáře, vy tu máte zážitky v tom létě takové, které si budete pamatovat hodně dlouho. No tak ať vám to léto dobře dopadne. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.